Víno, ale především burčák, hrály hlavní roli při letošním vinobraní v Hruškách. Akce, kterou už druhým rokem uspořádali tamní vinaři a zahrádkáři, lákala z dálky nejen lidmi putujícími k vinným sklepům u myslivny, ale také hudbou a zpěvem, které se ozývaly až do pozdních nočních hodin. Letos máme otevřených 22 stánků, kde můžete si zakoupit i ochutnat burčák, víno, můžete si koupit česnek, sirupy, marmelády, grilované prase a různé dobroty. A navíc máme tu šikovné maminky a babičky, které udělali různé věci nejen z keramiky, z patchworku a dalších jiných věcí. Účastníci, kteří vystupují, jsou nejen místní, jako mužáci, dětský soubor. Potom máme přespolní, což jsou kostické ženy, valtické ženy. Následně potom máme trošku dál mužáky z Vacenovic, děti z Vacenovic. Ve více než 20 stáncích nabízeli domácí vinaři první letošní burčák i rozlévané víno. Chovatelé a pěstitelé nezůstávali pozadu a lákali na rožněné selátko, sladké i slané dobroty vlastní výroby, dýňová jádra a mnoho dalších pochoutek. Nabízíme jako každý rok burčáky, máme bílý i červený, máme nějaké ty předzběry z Vavřince, takže jsme něco pozbírali i na červený burčák, aby to bylo trošku pestřejší. Samozřejmě nabídka našich klasických vín, co máme celoročně v sortimentu, a nějaké ty domácí produkty, jako jsou dýňová jádra a nějaká ta ořechovečka. Někteří vinaři si pro návštěvníky připravili opravdové delikatesy, jako například vinné želé. Vinné želé, tento nápad jsem našel v Rakousku, když jsem cestoval, že tady vinaři vlastně z vína začali dělat tady tento produkt a viděl jsem, že na Moravě tento produkt chybí, takže jsem se rozhodl tady toto želé vyrobit a celkem se s tím setkal jako velký úspěch. Ta výroba je jednoduchá, vezmete dobré víno, přidáte do toho agar, cukr a uvaříte to, samozřejmě ty poměry jsou tajné, to jsem dlouho dobu zkoušel, pak to naplníte do skleníček a dává se to k různým příležitostem. Třeba tady toto bílé je výborné třeba na palačinky, červené místo brusine, když děláte svíčkovou, takže to použití je velice, velice široké. U Hrušecké myslivny to celé odpoledne žilo. Ochutnat burčák přišli nejen domácí, ale také návštěvníci z Čech a Slovenska. Báječní lidé, báječný víno, báječný pohostinství. Je to tady krásný a u nás super. Na severu nic takového není. Ano, přesně tak. Jakkoliv vínu, tak kvůli sírům, který jsme tady teďka ochutnávali, ty byly výborný. My jsme za váma hlavně vyrazili až ze severu Čech na ten luxusní burčák, který jsme tady ve všech stánkách ochutnali, takže nádhera, splnilo očekávání, předčilo očekávání dokonce. A co vám chutnalo nejvíc? Já jsem dokonce musel přijít až zo Slovenska ochutnať tuná. Já jsem přišel na jabka, ale tu jsou hrušky a dal jsem si růžové, lebo já jsem šofér, takže já musím tak opatrně. Ale chutilo nám všetko. Klobásky, prasátko, síry, chili sír. Aj kozy tu boli. Kdo by si ale myslel, že vinobraní je akcí pouze pro dospělé, byl na omyl. Na své si přišli také děti, na které čekali tvořivé dílničky nebo skákací hrad. Dneska tady děti mají tvořivé odpoledne, rodiče popíjejí burčák a děti tady tvoří tady takovou pěknou kočičku, nebo pandu, anebo sovičku. Vedle jsou slovácké omalovánky, jsou tam vzory vlastně krojových mašlí, ty si můžou děti vymalovat a ještě vedle sedí děvčata, které malují děti na obličej. Přestože k večeru už začínalo být u sklepů trošku chladno a příchozí pokropil také jemný deštík, nikomu to na náladě neubralo. Od 7 hodin totiž zábavu rozproudil pohořelický junior band, který zahrál ty nejznámější české i světové pecky napříč mnoha žánry a zvedl z laviček i ty nejzarytější odpůrce tance.